Já vím. Teďka určitě začnete psát do komentáru. Ale Lemone, ty jsi přece říkal, že budeš natáčet 2 videa za týden u prázdnina. Já vím, ale byl jsem na dovolené a jak bych to řekl, no Wi-Fi stála za pěknou. Takže chápete, proč jsem nemohl natáčet, protože by ty videa fakt jako nestály prostě být za nic. Nicméně, užijte si video. Ok, dobře, jsme na první mapě. První bedna, druhá, třetí. Ok, tam je nějaký týpek. Nepodaří se mi ho zhodit. Ok, dobře, takže první hra moc dobře nedopadla. Nevadí. Dobře, nedostal jsem sice žádný snowball nebo tak, ale to určitě nevadí. Ok, hodně helem. Sakra, ale já fakt jakože já nic nemám. Já hnedka umřu. Dobře, tohle nechápu, jak jsem jakože zvládnul. Zdrhám. Jo, fuh. Klačnul jsem to, já jsem to hodil tak jakože aj celkem náhodně. Ok, a tady je luk s power 3, takže bych mohl... jsem ho trefit. Oh! Sakra, sakra. Ok, dobře. První. Druhá, třetí. Jo, ještě proč jsem dlouho nevydal video, já jsem se učil God Bridge. Takže, sorry, fakt se omlouvám, že jsem dlouho nevydával, i když jsem to slíbil. Tady tohle nevím, proč jsem udělal, ale mám kill, takže jsem rád. První, druhá. Hitem mohl, dobře, on spadl sám. Jo, to se stává. Nespočetněkrát se to stalo i mně. Yes, teďka jsem ho pěkně zablokoval. Dobrý, on po mně hází jenom vajíčka, takže neleknout se. Tady bych ho mohl jakože Jako vážně. Aha, mám ještě perlu. No, jakože dostal jsem ho, ale pak jsem sám spadl do díry, byl instant karma. První. A třetí. Ačka, tam byl diameč. Dobře, to beru. Dobrý, mám všecko srovnaný dokonce. Kamo, jakože věříš si, jo. Jsi si jistý. Kamo, a tak ten typek to pěkně klačnul, to byl nějaký profík. Good, sakra. A já jsem tak doufal, že si mě nevšimne. Ještě mám perlu, jakože do zásoby, takže kdyby náhodou něco, tak můžu někam dohodit perlou. Ok, ale jo, že vlastně on měl strančku. Ze Skywars jsem přišel na Bed Wars, protože už mi to prostě moc nešlo a přestalo mě to bavit, takže tak. Rašovat. Tohle byl pěkný TNT jump. Dobrý. Jo, tohle byl pěkný rush. Ok, to bude asi stačit. Aha, červený už. No pojď, kámo, pojď. Teďka úplně si nejsem jistý, co mám dělat, ale on drak klikuje. A celkem mě aj... Dobře, tohle, kdybych nedal, tak asi přijdu o postel, logicky. A já nechápu, jak jsem to dal. Reálně, já vůbec nevím. Dobrý, dám si zlatý jabko a ten červený, já bych ho rád jakože
trošku poučil, vyškolil. Takže mu zničím postel. Aha, ono, že má zničenou. Jo, aha, jo, tak, jo, to byl final kill. Dobrý. Ne, nebyl. Tohle totiž není jeho a já zdrhám, protože on je celkem jakože dobrý. Op. Pojď. Dobrý. Jo, tady jednu a druhou. A rychle ještě zlatý jablko, nebo dvě. Tak. Najím se a můžu jít na něho. Že on nemá... Oh, prosím, že jo, yes. Dobrý, teďka už mi to nevadí. Vadí. No tak jsme teda asi přišli o postel. Jak tak vidím, protože někdo mi zaktivoval trapku. A má ironový meč, což znamená, že mě asi nezabije, dobře. A já kupuju bloky a zdrhám, protože je to prostě špatný. Ok, takže doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě nechte like, pokud ještě nejste přihlášení, určitě hoďte odběr. Teďka, a to jakože nechápu, mi od posledního vydání videa přibylo asi 37 odběratelů. Aniž bych sem cokoliv dělal, což je prostě super. Co znamená, že odebírejte, lajkujte všecko, napište nějaký komentář a já vím, že to neumím, takže zatím čau.